že díky té moderní technice už je to spíše ne jako kdysi, že jsme šli do montérek a teď šlo se rozebírat a proměřovat metrem, kde se ohnuté, jo. Tak je to teď lepší, no, ale přesto i k tomu někdy nejde. A tak stalo se, že vám tady auto zůstalo stát? Cože? Stalo se, že vám tady zůstalo auto stát? No, moc krát. Byli jsme padnutí na boku v zimě, když jsme si jeli třeba dolů, jo. To tam ten kopec, to stoupání toho země, když je sníh, nebo to dáte taky? Co? Jak jsme jeli do toho ne, to ne. Jak je dobrá deze. Tam jsem vám chtěl ukázat, tam je taková konstrukce zelená a na ní také žluté kladivo. Aha, vidím. To se vyzvedne do vodorovné polohy. Na zem se do takých kolenic připevní kabina jakákoliv. Namontují se kamery a pak se provádí bariérová zkouška. Takže tady na tomto zařízení, pokud máme nějaký nový model kabiny, tak ze všech 4 stran to prostě omlátíme, jo? A musí být samozřejmě vždycky 4 kabiny, protože poprvé se mlátí ze předu, pak zezadu, pak z boku. No a různě se to zesiluje na základě toho, jak to dopadlo, že? Takže potom, když už se dělá bariérovka třeba nákladáků, tak v té výsledné formě, aby to mělo ten efekt. Jak jsme byli na té exkurzi ve fabrice, tam jak byla ta nějaká 12 nápravová? 6 nápravová, 12 školová, jo.